Takže čau. Já vás vítám u dalšího druhého tutoriálu, ve kterém se budeme zabývat gravitací a grafikou. Programujeme samozřejmě v programu Scratch. Nechali jsme si otevřený soubor ze stara, nebo z minule, aby byl přesný česky. A jako první vysvětlíme funkce grafiky. O grafiku se nám starají dvě složky a především je to vzhled a pero. Pero necháme na příště, toho se dočkáme v několikátý epizodě, nebo jestli vůbec. Takže jdeme si vysvětlit pár příkazů ve vzhledu. První, jak je vidět, většina příkazů je právě tím stylem vkládání, neboli puzzle. Jako první tady můžeme vidět příkaz oblékni kostým. Ještě teda, než začneme, bychom se mohli povědět něco ke kostýmu. Pokud jste si všimli, tak v hlavním programovacím oknu máme takovýhle záložky, nebo nad ním. První je na skripty, tady se skládají ty příkazy a všechno. Další jsou kostýmy a zvuky. V kostýmech můžeme vidět, jak jsem vám minule říkal, že když se otevřete Scratch, ukáže se vám tam prázdno, tak byste tu měli mít importovaný dva kostýmy. A kostýmy můžeme buď malovat, nebo importovat, nebo nahrát z webkamery, s tím se člověk pak fakt vyřádí. Nebo můžeme vytvořit rovnou nový sprite v tomhletom okně se spritama. A to tím tak, že si vybereme jeden náhodně, importujeme ze složky, nebo namalujeme. My si teda jako první ukážeme, jak sprite namalovat, tudíž jakmile klikneme na tuto kolonku, tak se nám automaticky vytvoří nový sprite s prázdným tím programovacím oknem a budeme muset znovu naprogramovat. Takže se ukážeme, jak namalovat nový sprite. Klikneme na toto tlačítko, pokud možno si to oddálíme, a když to máte úplně, prostě, tady máte takový stupeň toho zoomu, když máme nulový zoom, tak to máme 1:1 k tomu náhledovému oknu, tudíž se nám pak líp odhaduje místo a velikost figurky. Dáme si tu, samozřejmě pokud pracujete s Gimpem nebo s jakýmkoliv grafickým editorem, třeba malování na Windowsech, tak asi vám už dojde, co tyhle věci znamená. Jednoduché škytec, guma a samozřejmě vyplňování. Máme tu i čtverec, neprůhledný rámek, kruh, čáru a text. S textem to je celkem jednoduchý. Dáme si mas. S textem tam stačí se jenom navolit barvu a normálně psát. A máte tu na výběr z mnoha typů, v podstatě ze všech fontů skoro, ale doporučuji ty, který vám to tady nabízí, protože ty jsou nejuniverzálnější a podporovaný Scratchem. Sami je tam dali. Další je razítkování, myslím, že to tak je, jo. Kde my vybereme oblast a teď už nevím teda, jak to funguje. Takže razítkování asi necháme. Máme tu kapátko, což je standardní, normálně si vybereme barvu, jakou chceme, a nám to hodí do toho editoru.
nebo do políčka, kde nám to zobrazuje barvu. A můžeme volit. Takže to by bylo všechno ke kreslení a ještě si teda k tomu kreslení ukážeme jednu věc. Nakreslíme si třeba kolečko a z toho takhle pár čárek libovolných. A tady máme takovou šikovnou věcičku, nastavit kříž pro střed otáčení, neboli vycentrování kostýmu, nebo toho spriteu. Tam si můžeme nastavit sprite, teda střed, a po kliknutí na OK uložit. Vypadá to trochu jak Sputnik. Ještě teda tadyhle k vybarvování je tu taky další šikovná funkce, a to je tohle stínování. To funguje tak, že my si tu dáme třeba tohle, vypadá to jak nebe. Teď dáme třeba, to bude vypadat, no, dejme tomu jako vesmír. A nastavíme si kolečko a vybarvíme Sputnik a máme to takhle. Necháme si tam teda takhle černou věcičku, pojmenujeme to Sputnik. Pojmenovávání už vám asi došlo a minule jsem vám ukazoval tady v těch informacích o spriteu pozičních, že je pozice X, Y a směr. Co je to směr? Směr je v podstatě to, kam sprite směřuje, tudíž tady si to můžeme takhle otáčet. Máme zase vycentrujeme, možno. Tak. Můžeme s tím dělat různé věci. A ukážeme si teda tohle. Tady ve složce pohybu můžeme vidět otoč se o 15 stupňů doprava, otoč se o 15 stupňů doleva, příkaz. Uděláme to teda tak, že za kým budeme jenom klikat na ten příkaz a pokaždý, když klikneme, tak by se nám měl Sputnik. Jo, pardon, jsem mu zamknul. Počkat, jak blbne. Jo, dobrý, už to mám, pardon. Tak jsem byl něco, o čem jsem vůbec nevěděl. Takže teď, když na to klikneme, by se nám Sputnik měl takto otáčet. Vrátíme ho zpátky. A smažem. Klikneme si na složku kostýmy v programovacím okně a skopírujeme si Sputnik. Dáme editovat. Minimalizujeme opět. A zkusíme ho přebarvit na tuhle barvu. Dáme OK. A dáme skripty. Dáme si opět nějakou developerskou kontrolku a to bude, dejme tomu, třeba dvojitý V. Vzhled a oblékni další kostým. Tykonc pokaždé, když zmáčkneme klávesu V, Sputnik změní barvu, nebo mění kostým. Když to budeme držet, tak bude takhle blikat. Tadyhle vidíme, že se nám střídají kostýmy. Uděláme další věc. Dáme si poskysku klávesy zase. Nastavíme si to tentokrát na A. A poté to samé dáme na klávesu D. Vzhled a oblékni kostým číslo 1. Oblékni kostým číslo... oblékni kostým číslo 2. A teď nám to bude oblíkat kostýmy podle toho, co řekneme, nebo sekvenčně. Takže to bychom měli tohleto. Sprite si můžeme pro tuto chvíli... Ne, ještě ne. Teď si dáme ke klávese A si dáme o 10. Změní velikost o 10. Tohle z toho mění velikost. Opět to funguje tak, že plus přidává, minus ubírá. Tudíž k funkci klávesy D si dáme minus.
A nyní můžeme vidět, že nám Sputnik bude černat, šednout nebo mít barvu. Přehledně uspořádat. A zkusíme přidat ještě funkci nastav velikost na 100%, což znamená, že se Sputnik vyresetuje do původní velikosti. Dáme třeba A, takhle podržíme V, vyresetuje se to, no takhle. A bude to fungovat. Jo. Další věc bude, že si dáme ke klávese A funkci ukaž se, což způsobí to, že se nám objeví, nebo zůstane. A ke klávese D zkusíme dát schovej se. Nyní můžeme vidět, že náš Sputnik bude po stisku klávesy D mizet a po stisku klávesy A se objevovat. Dáme si po stisku klávesy V ukaž se a ukáže se nám. Dále se naučíme vrstvit a to bude, smažím si ukaž se, schovej se. Dáme si jdi do popředí, což znamená, že nám sprite bude úplně dopředu. A jdi do pozadí o jednu úroveň, znamená, že nám ustoupí dozadu a bude před ním ten kocour. Dáme sem tohle. A můžeme vidět, že Sputnik takto funguje. A je to dobře. To jo. Dál tu máme takový další skvělý věci, který v podstatě dělají to, že se vám u spriteu nebo u té postavy, jak tomu říkáte, objeví bublina, buď řeči nebo pomyšlení. Tudíž my si ke stisku klávesy A dáme povídej a pomysli si dáme k Dčku. Tudíž tak můžeme vidět, že tady mluví a tady myslí. A máme to. Grafické efekty asi trošku vynecháme, jelikož to jsem ještě nějak nepochytil. Sputnik si prozatím schováme. A od grafiky se posuneme na poslední úroveň grafiky a začneme gravitací. V tom okýnku se spritama máme ještě další ikonu scéna, na to klikneme a můžeme vidět, že nám tu trošku ubylo těch věcí a u pohybu v podstatě nemáme nic. U pera jenom jediný smaž, proměnné, operátory tu máme, vnímání, ovládání. Jinak nám to teda pohyb se, scéna se hýbat nemůže. My si dáme pozadí a editovat. Jelikož chceme naprogramovat gravitaci, je vždycky důležité mít aspoň 2 barvy na scéně, nebe a zem, při nejlepším. A to ve 2 barvách, pokud to možno k tomu nebi, je nejlepší ho vyplnit, ale nedávat tam tyhle efekty, jelikož pak jsou to různé barvy úplně. Když my si nebe nastavíme na klasickou modrou, nakreslíme si sem třeba hnědou, nebo pokud možno teda dávejte ty nejzákladnější a nejviditelnější barvy, aby vám pak to pero, nebo aby ten sprite to rozlišoval pak, to si za chvíli ukážeme. Nakreslíme si černou rovinku a přibarvíme třeba na zano. Jo. V tuto chvíli máme naprogramovanou gravitaci, nebo nakreslený pozadí pro gravitaci, dáme OK. A kočku si trošku zmenšíme, takže dáme vzhled. Musíme si samozřejmě vždycky kliknout na kočku. Podle toho, na co si v okýnku se spritama kliknete, tak to ovládáte a měníte. Takže si ji trošku zmenšíme. Minus. Super. Vzhled.
a nastav velikost na 50%, to se dáme opět k developerské kontrolce. A co nás teď čeká? Teď nás čeká taková jednoduchá věc, a to programování gravitace, které není nějak zvlášť obtížné, jde jenom o to pochopit a pokud možno si to zapamatovat. Takže dáme ovládání, klasický příklad po kliknutí na zelenou vlajku. Opakuj, tady si přidáme nový skript. Dáme opakuj dokola a dáme sem opakuj, dokud nenastane, což znamená, že my sem vložíme dotýká se barvy, v našem případě černá, jo, ne, počkat, pokud se mi to podaří trefit, černá, super, je černá a teď mu v podstatě říkáme, co má dělat, dokud se nedotkne ta kočka černé barvy. Samozřejmě, kdyby se dotýkala sebe, tak to je bordel. Tudíž na barvy to reaguje jenom na své okolní prostředí a na ostatní sprite. Vložíme sem změň y o, dáme minus, protože padáte dolů, tudíž to bude odebírat souřadnice, nastavíme si minus 10, dejme tomu. A teď mu řekneme, co má udělat, nebo počkat, jestli nám to půjde takhle. A nyní můžeme vidět, že kočka nám plní účel celkem. My ji můžeme takhle vytáhnout a ona opět spadne. Zkusíme si tedy trošku zmírnit gravitaci a nastavíme to na -5. Teď by nám to už mělo dělat tak trochu normální věc. Jo, super. A jo, to je všechno. Pardon, já jsem trochu vypadl. Zkusíme se naprogramovat ještě jiný způsob gravitace. Tenhle zatím si tu necháme, ale vypneme ho, což znamená, že ho oddělíme. Opět uděláme pokliknutí na a uděláme opakuj dokola. Pokud sem vložíme, to je taková šikovná věcička, tím pádem my mu teď řekneme to, ještě si sem vložíme, dotýká se barvy, opět barvu změníme kapátkem na černou. Takže teď mu říkáme, že pokud se dotýká černé barvy na scéně, tak má změnit y o minus, teda o plus, pardon, o 5,1 dáme, aby nám to neblblo. A sem přetáhneme změň y o -5. Tudíž teď nám to bude v podstatě na všech barvách, kromě té černé, padat dolů. Což znamená, že nám to bude takhle skákat a nebude to hezký. Sakra. Nevadí, předěláme to na, pokud dotýká se barvy modrá, změň y o minus. Ne, jinak to uděláme. Tohle smažem. Dáme opakuj dokola pokud. Ne, dáme pokud. Vnímání, dotýká se barvy. Jestli jste si mohli všimnout, pokaždý, když překlikneme v tom okně, tak nám to tu vygeneruje náhodnou barvu. Dotýká se barvy modrá. Řekneme mu, že pokud se dotýká té modré barvy, té oblohy, tak změní y o -5. A vložíme sem opět pokud, ale pod to. Pardon. Pokud vnímání, dotýká se barvy černá, samozřejmě jak jinak, super barva. Pohyb, změň y o 5. A v podstatě nám to tak bude skákat.
Tudíž tohle smažem. Aktivujeme si tuhle věcičku. A šipku na klávesu, šipku nahoru lehce přeprogramujeme. Připrogramujeme ji tak, že šipku dolů teda smažem. Tadyhle to nastavíme na, dejme tomu, 8. Teď vidíme, že nám ta kočka bude trochu přebíjet gravitaci. Co udělat pro to, aby nám kočka takhle nevyletěla? To je jednoduchý. Tady nám někdo kouří pod oknama. Super. Uděláme to, že sem dáme další příkaz, novej, a to je čekej, dokud nenastane, což znamená, že ten sprite musí počkat, dokud se třeba nebude dotýkat černé barvy, což nám symbolizuje ten povrch, na kterém už to. Tím pádem teď nám to bude dělat to, že můžeme vyskočit jenom jednou. Ještě trochu to předěláme na 20, což jsem teda zvědavý. A teď nám ta kočka bude takhle skákat. A aby nám takhle divně neskákala, tak si gravitace lehce zmírníme. Dáme to na -1, uvidíme, co to udělá. A vidíme, že kočka nám úspěšně skáče. Nyní uděláme to, že zkusíme ještě udělat to, aby nám kočka necouvala, ale vždy se otočila tam, kam má jít. To uděláme tím, že si dáme kostýmy, tenhle smažem, dáme editovat, teda kopírovat, editovat a obrázek si tímto tlačítkem zrcadlově překlopíme. Máme to. Tudíž, teď to vymyslíme tak, že pokud ke klávese šipka vlevo přidáme příkaz kostým 2, což znamená ten kostým vlevo, a ke klávese šipka vpravo přidáme kostým 1. Přehledně uspořádat a nyní můžeme vidět, že kočka se nám úspěšně otáčí a úspěšně skáče. Takže gravitaci máme zmáklou, grafiku taky a to bude asi všechno. Ještě teda vám tady ukážu výběr nového sprite ze souboru. Tadyhle si buď můžete naimportovat na plochu nebo kamkoliv prostě PNGčka nebo klasický formáty těch obrázků. A nebo z kostýmu si můžete vybrat třeba, což je teda super, Transportation. A tady můžeme vidět, že u některých spriteů máme tyhle takové bubliny ve stylu toho puzzle příkazu. Tam je napsaný book one script nebo scripts a prostě různý číslo. To funguje tak, že když si ten sprite sem dáte, tak vám to sem hodí příkazy z toho. Tudíž vám to bude automaticky takhle dělat kraviny. Super na tom je, a to se ukážeme v příštím díle, že takhle můžete úplně luxusně obejít pravidla a tak dále. Sputnik si můžeme smazat. Obejít pravidla a můžete si takhle bez toho, aniž byste ho GNU skládali sprite do půl minuty obstarat, teda skript, si můžete do půl minuty obstarat gravitaci, setrvačnost a tak dále. Takže to by bylo pro tento díl vše a těším se vás u třetího dílu, teda třetí epizody, a tam si ukážem tu gravitaci a setrvačnost. Takže čus.